Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den ve spolek. Zjevný pergamen je zde, hleďte. Kluci, počkej. Ale hned tak někomu ho nepůjčím. Ale mě jo, že jo? Ty se mi zamlouváš ze všech nejvíc. Podej mi ten Francův nápoj. Pěkně z ručky do ručky. Byla jistro a já Francův nápoj. Zapůjčím vám ho, ale až skončí oprava hradu, vrátit. Spiritus guaesumus audi nos et statim apparas fiat. Funguje to. Už vidíš? Ano. Ale já nikoho nevidím.